Vyrábíme nábytek do salonu přesně na míru. Navrhneme ho podle vašich představ a prostoru. Specializujeme se na manikérské stoly, pedikérská pódia i opěrky pod ruce a nohy. Každý kus je originál s důrazem na detail a kvalitu. Vše vám osobně dovezeme a odborně namontujeme. Postaráme se o celý proces od návrhu až po realizaci. Vytvořte si salon, který zaujme na první pohled. Zasloužíte si víc než jen standard. Vyrábíme pro vás s láskou. Saša a Pepa. Váš salon na míru.